V dnešním videu si představíme další světem zapomenutý konflikt. Občanskou válku v Sudánu většina z nás pravděpodobně zaznamenala, ale konkrétní informace o jejím průběhu jsou v České republice a na Slovensku mnohem hůře dostupné, než třeba informace o válce na Ukrajině nebo v Gaze. Přesto se jedná o regulérní konflikt v třetí největší zemi Afriky. Z tohoto důvodu se vám pokusíme přiblížit krvavý příběh Sudánu. Doproti sobě stojí v rámci občanské války, o co obou stranám jde a které světové mocnosti do ní zasahují. Pojďme si tyto otázky zodpovědět. Klasická upozornění před začátkem. Ve videu se vyhýbáme explicitním výrazům, aby jsme si zachovali spoplatnění ze strany YouTube. Omluvte nás tedy, kdyby jsme takový výraz hláskovali, nebo nahradili výrazem znatelně slabším. Začneme menším historicko-geografickým okénkem. Sudán je muslimskou zemí, kde žije 47 milionů lidí. Po dlouhou dobu se jednalo společný protektorát Velké Británie a Egypta. Sudán v roce 1956 získal nezávislost. Prakticky hned nastalo tradici pravidelných vojenských převratů a rebelií. Takto vypadal Sudán po zisku nezávislosti. Existovalo zde velké napětí mezi muslimským severem a jihem, kde žijí převážně křesťané a animisté. Byla zde občanská válka, která oba Sudány rozdělila v roce 2011. Dnes nás zajímá ten muslimský Sudán na severu. A tohle je Darfur, nejodlehlejší provincie Sudánu. Pro tento příběh bude důležitá. V roce 2023 zde žilo až 4 miliony lidí. Darfur v překladu znamená země furu. Jedná se o zledově mnohem tmavší část populace, než jsou standardní Sudánci. Spolu s nimi zde žijí i podobné kmeny, jako je Zagaba anebo Masalit. Sice jsou to muslimové, ale z rasových důvodů jsou ostatními Sudánci diskriminováni. Když teď máme základní pohled, tak se pojďme podívat na samotnou občanskou válku. Od roku 2023 v Sudánu probíhá občanská válka dvou armádních složek. Na jedné straně stojí regulérní armáda v čele s generálem Abdel Fattah al-Burhan Abdel Rahman al-Burhan. Proto abychom si ušetřili tak 3 minuty videa, tak mu budem říkat pouze generál Burhan. Na druhé straně konfliktu stojí tzv. Jednotky rychlé reakce v čele s Mohamedem Dagalo. Tomu v Sudánu všichni říkají Hemety, významově malý Mohamed. Tuhle přezdívku dostal, protože ačkoliv vyrostl v rodině obchodníků z velbloudy, tak se z něho stal významný vojenský velitel, podobně jako Mohamed. Konflikt těchto dvou armádních složek není ničím jiným než pouhým sporem o moc. Nehledejte žádné ideologické spory ani náboženskou válku. Je to spor o to, kdo bude vládnout Sudánu. Paradoxně byli oba aktéři ještě před nějakou dobou spojenci. Pojďme si tedy představit, proč se proti sobě postavili. Pro pochopení války se musíme vrátit do roku 1989. Sudán má velkou historii vojenských převratů. Ten pro nás nejklíčovější se odehrál v roce 1989. Moci se tehdy chopil armádní plukovník Omar al-Bashir. Málo kdo čekal, že se u vlády udrží dlouhých 30 let. Al-Bashir nastolil tvrdou diktaturu. Jeho režim se opíral o cenzuru, útlak opozice a také o přísný výklad Koránu. Diktátor v zemi vynucoval právo šaria. Jak jsme si říkali, tak na jihu země žili převážně křesťané a animisté. Ti byli ve stavu rebélie už od roku 1983 a Bashirova diktatura situaci moc nevylepšila. Takže země byla ve stavu občanské války. Jak vidíte, tak ty jsou v zemi docela populární. Boj rebelů na jihu Sudánu skončil v roce 2005 příměřím. V roce 2011 se po referendu stal Jižní Sudán nejmladším státem, který vstoupil do OSN. Proč je to pro nás důležité? Al-Bashir se válku snažil řešit i nasazením různých pofidérních bojových skupin. Na přelomu tisíciletí se Bashir začal obávat, že provincie Darfur by mohla začít také rebelovat. K tomu samozřejmě došlo. Místním menšinám se podezřívavost a utlačování ze strany vlády přestalo líbit. Jak jsme si říkali, tak národnostní skupiny Darfuru jsou etnicky jiné než drtivá většina Sudánu. Čelili tak ze strany vlády rasismu a segregaci. Zvýhodněni byli naopak Arabové, kteří v regionu žili. Byli to arabští nomádi neboli kočovníci. Ti se nestabilitou Sudánu cítili ohroženi a tak již od konce 80. let sformovali své milice, takzvaní Janjaweed. Tito arabští kočovníci se začali střetávat s jinými etniky Darfuru, hlavně s bojovníky etnik Fur a Zagava. Mimochodem, jelikož se jedná o pouštní kočovníky, tak se často přepravovali velbloudy. V roce 2003 se darfurská etnika postavila i proti vládní segregaci. Omar al-Bashir již situaci musel řešit. Vsadil přitom na arabské nomády a jejich milice Janjaweed. Ty neměli v boji s darfurskými kmeny žádné skrupule a byli Bashirovi zcela lojální. Neměli problém vypalovat celé vesnice a města. V období mezi lety 2003 až 2005
Zahynulo v Darfuru až 300 000 lidí. Drtivá většina byli samozřejmě civilisté. Jednotky Janjaweed alespoň prozatím zadupaly rebély do země. Al-Bashir byl jejich výsledky nadšen. Následně si uvědomil, že jeho vlastní armáda po ukončení bojů s Jižním Sudánem získala až moc velký vliv. Vzhledem k tomu, že v roce 1989 se k moci sám dostal vojenským pučem, tak ho napadlo, že by se jeho důstojníci mohli pokusit o to samé. Možná se inspiroval Saddámem Husajnem, který po boku své standardní armády vytvořil i republikánskou gardu. Al-Bashir se rozhodl, že na svoji ochranu povolá arabské nomády z Darfuru. Ty měli bránit jeho režim a vyvážit moc armády. Zároveň tyto jednotky ve volném čase utlačovaly různá etnika Darfuru, aby připomenuli svoji přítomnost. V roce 2013 byly tyto nomádské jednotky reorganizovány a vznikly tak jednotky rychlé reakce. Od tohoto roku v jejich čele stojí generál Dagalo, známý jako Hemeti. Ano, jedná se o lídra jedné z frakcí současné občanské války. Zde se stala zásadní chyba. V zemi začaly fungovat dvě mocné vojenské organizace. Jednotky rychlé reakce se také staly úspěšnou obchodní korporací. Takoví sudánští Wagnerovci. Začaly třeba fungovat jako soukromá armáda. Na povolení diktátora Al-Bashira například bojovali v řadách saudsko-arabské koalice v občanské válce v Jemenu. Al-Bashir jim také za udržování klidu v Darfuru uděloval práva na využívání zdejších zlatých dolů a jiného nerostného bohatství. Z Hemeretiho se stal boháč, africký Prigožin. Významnou pozici ve společnosti měla i standardní armáda. A tak vše ve státu ovládaly tyto dvě ozbrojené složky. To se stalo klíčové v roce 2019. V Sudánu vypukly masivní protesty proti diktátorovi Al-Bashirovi. Lidé žádali konec útlaku, konec Bashira a demokracii. Diktátor v tomto roce dosadil do čela armády generála Al-Burhana, druhou postavu současné občanské války. Ten měl společně s Hemetim demonstrace potlačit a zachránit jeho vládu. Oba generálové se ale spolu setkali a rozhodli se, že se přidají k protestům a diktátora svrhnou. Oba generálové se dohodli na rozdělení moci. Uvědomovali si, že pro komunikaci s vnějším světem by se alespoň trochu mohli tvářit, že nejsou vojenská junta. Sformovali tedy přechodnou radu, do které pozvali i zástupce demokratických protestů. V čele rady stál velitel armády Burhan a jeho zástupcem byl velitel sil rychlé reakce Hemeti. Společně dosadili do čela vlády civilistů. Premiérem se stal ekonom s pracovní zkušeností z mezinárodních organizací Abdallah Hamdok. Asi není překvapivé, že po 30 letech diktatury a dlouhého rozkrádání státních zdrojů od armády i jednotek rychlé reakce byla ekonomika v troskách. Oba generálové věděli, že finanční pomoc od mezinárodních organizací by vojenská junta nikdy nedostala. Civilní premiér šanci měl, jenže tento plán nakonec nebyl naplněn. Původně zde existovala dohoda, že přechodná rada bude fungovat jen omezenou dobu. Protože chápete, je to přechodná rada. Z tohoto důvodu měla být za určitou dobu zrušena a měla vzniknout kompletní civilní vláda. Generálům se ale vidina ztráty moci nezdála. V roce 2021, dva roky po puči, který svrhl diktátora, uspořádali další puč. Tentokrát proti civilnímu premiérovi. Takový puč v puči. Premiér byl odstraněn a zemi zavládla přechodná rada. Zase. V listopadu roku 2021 byl svržený premiér Hamdok na chvíli navrácen do své funkce. Přitom ale musel odevzdat velkou část svých pravomocí do rukou Burhana a Hemetiho. Lidem se to moc nelíbilo a vyšli znovu protestovat do ulic. Tyto protesty armáda a síly rychlé reakce násilně rozehnaly. V lednu si premiér Hamdok řekl, že nějaké pokusy o vládnutí nemají cenu. Reálnou moc v zemi stejně nemá. Hamdok rezignoval a od té doby zemi vládne předseda přechodné rady, tudíž generál Burhan. Ten brzy svlékl svoji uniformu a začal se tvářit jako standardní státník a de facto prezident Sudánu. Svět vycítil šanci a stabilní Sudán. To potřeboval, jelikož jeho poloha u Rudého moře je jednoznačně klíčová. Burhan se tak začal setkávat s tehdejším americkým ministrem zahraničí Pompeem, Vladimírem Putinem i Xi Jinpingem. Nemluví o zástupcích Saudské Arábie nebo Izraele. Všechny Sudán zajímal. Čína slibovala vysoké investice do infrastruktury v rámci nové hedvábné stezky. Rusko zase chtělo teplovodní přístav v Rudém moři. Mimo Rusko ho mají pouze v Sýrii. Potenciál Sudánu je pro světové mocnosti ohromný a to samozřejmě ovlivní i probíhající občanskou válku. Partnerství mezi generálem Burhanem a Hemetim totiž dlouho nevydrželo. Mezi generály je jeden zásadní rozdíl, který je potřeba vnímat. Burhan je zástupce elit z hlavního města Chartúm.
do své vlády, tak začal dosazovat lidi, kteří byli ještě donedávna spojenci diktátorského režimu al-Bašíra, svrženého v roce 2019. Hemeti je naproti němu pouhým synkem prodejce velbloudů z Darfuru, nejodlehlejší provincie Sudánu. Hemeti se obával, že Burhan chce oslabit jeho pozici. Pro stabilizaci Sudánu existovala mezi oběma aktéry dohoda. Podle ní se měly Hemetiho síly rychlé reakce spojit se sudánskou armádou do jedné organizace. Podle dohody ale nebylo jasné, kdy k tomu má dojít. Podle Burhana to mělo být do 2 let, podle Hemetiho až za 10 let. Vyjednávání mezi oběma generály selhalo. V dubnu roku 2022 začaly mezi jednotkami obou stran přestřelky. Hemeti po celé zemi začal mobilizovat vojáky pro své zájmy. Získával je primárně z odlehlých regionů, které se cítili odstrčeně, stejně jako Hemeti. Tímto začala další sudánská občanská válka. Už zase. Ale tentokrát to byla válka jiná. Nejde o náboženství ani ideologii. Je to čistý boj o moc a vliv. Armádní síly mají výhodu toho, že bojují proti zástupcům periferie státu. Mnozí lidé v centru země se bojí Hemetiho sil. Bojí se ztráty podílu na moci. A v neposlední řadě vědí o tvrdém postupu, které Hemetiho jednotky rychlé reakce uplatňují proti svým odpůrcům. Ne, že by vládní síly postupovaly v rukavičkách, ale lidé mají v paměti hrůzy, které prováděly jednotky Janjaweed během války v Darfuru. Burhan se také snaží prezentovat jako legitimní zástupce Sudánu. Snaží se před zahraničními státníky působit jako hlava státu, co se snaží porazit vzpůrné Hemetiho rebely. Než budeme pokračovat v tématu, tak bychom vás chtěli požádat o like, odběr či komentář. Vše to pomůže růstu kanálu a aby se video dostalo k více lidem. Kdybyste nás chtěli podpořit finančně, tak je zde možnost superdíku přímo zde na YouTube nebo pomocí pravidelné menší částky skrze HeroHero. Odkaz v popisku videa. Na HeroHero již brzy začnou vycházet videa na témata, která bychom zde na YouTube kvůli pravidlům platformy nemohli vydávat. Určitě se tam skočte podívat. V popisku jsou tam vypsaná, dokončená a rozpracovaná témata. Dále tam budou vycházet standardní videa o několik dní dříve, protože na HeroHero nemusíme dny čekat na kontrolu ze strany YouTube. Tolik vyčerpávající žádosti a můžeme se vrátit zpět k tématu. Realita je ale taková, že legitimita obou je reálně stejná. Dle výzkumníků združených pod organizací Sudan War Monitor je současná bojová situace asi taková. Jedná se o mapu z června tohoto roku. To, co není nějak barevně zobrazené, jsou pouště a odlehlé oblasti. O ty nemá cenu bojovat. Na mapě lze vidět, že obě strany kontrolují přibližně stejně velké území. Armádní síly mají pod kontrolou převážně východ země, včetně klíčového přístupu k Rudému moři. Hemetiho síly mají pod kontrolou převážně jeho západ země se svojí základnou v Darfuru. Ten ale nemají pod kontrolou celý a stále bojují o jeho hlavní město El-Fasher. Na jejich stranu se také postavila sudánská osvobozenecká armáda. Ta je složená z nearabských národů Darfuru, Masalitů, Zagavanů a Furů. Ti si moc dobře vzpomněli, že mají tu čest následovníky Janjaweedu, kteří je utlačovali mezi lety 2003 až 2005. I teď podle zahraničních pozorovatelů boje provází neskutečné krutosti vůči civilní populaci, u nearabských národů zvláště. Město El-Fasher čelí již více než ročnímu obléhání s omezeným přístupem zvenčí. Ve městě jsou výpadky dodávek vody i potravin. Vzhledem k tomu, že se před násilnostmi ve městě schovali uprchlíci z jiných částí Darfuru, tak zde hrozí humanitární katastrofa. Dle OSN má město populaci 1,5 milionu lidí. 180 tisíc jsou uprchlíci, kteří se sem přišli schovat odjinud. OSN v květnu roku 2024 informovala o tom, že je El-Fasher na pokraji hladomoru. Jedná se o tragickou situaci a nejsmutnější na tom je, že o ní málo kdo má povědomí. Válka v Sudánu se do médií dostává sporadicky. Obléhání El-Fasheru je pak úplná mediální rarita. Jedná se o tragickou situaci, která tak nějak shrnuje celý konflikt. Když se podíváme opět na mapu, tak uvidíme místo, kde se obě barvy střetávají. Je to Chartúm, hlavní město Sudánu. O Chartúm se od dubna minulého roku vedou tvrdé střety. Je jasné, že kdo by získal jasnou kontrolu nad hlavním městem, tak by získal potřebnou legitimitu nad kontrolou země. Město bylo od začátku pod kontrolou armádních sil generála Burhana. Hemeti město nechal obléhat a Burhan se tak načas dokonce ocitl v izolaci. Díky povedené ofenzívě armádních sil se ale obléhání k červenci tohoto roku podařilo prolomit. V některých částech byly dokonce obklíčeny jednotky rychlé reakce. Většinu města a jeho okolí ale stále kontrolují Hemetiho jednotky.
V červnu tohoto roku se armádě alespoň povedlo obsadit druhé největší město Sudánu. Tím je přilehlé město Omdurmán, které je k Chartúmu napojené asi jako dříve byl Pešť napojený na Budu. Nutno říct, že Omdurmán není v dobrém stavu. Ve městě je nedostatek potravin. Server Middle East Monitor například informoval o tom, že nespočet žen ve městě je nuceno vyměnit pohlavní styk s vojáky za jídlo. Je to další smutný příběh konfliktu. OSN se do oblasti snaží dodávat humanitární pomoc. Armádní síly se v poslední době konečně dostávají k bojovým úspěchům. Předtím byl konflikt spíše o postupu Hemetyho sil. Burhanově armádě pomáhá podpora ze vzduchu. Jak je to v moderních konfliktech časté, tak i sem se dostaly drony. Armádě je dodává iránská armáda a na bojišti je to opravdu cítit. Je zvláštní, že v Sudánu na jednu stranu hrozí hladomor, což je něco, co si s 21. stoletím určitě nespojujeme. Ale na druhou stranu jsou zde používány moderní vojenské technologie. Tímto se dostáváme do další části videa. Jedná se o působení zahraničních aktérů v tomto konfliktu. Pojďme se na ně podívat. Už jsme například zmínili Irán. Ten by rád rozšířil svůj vliv okolí Rudého moře. Již je známé, že Irán podporuje v jemenské občanské válce hnutí Hutiů. A možná teď doufají, že dostanou generála Burhana na svoji stranu. Kromě Iránu má generál také velkou podporu z Egypta. Pro Egypt je Sudán z různých důvodů strategickou oblastí a taky věnuje velkou pozornost. Pro pochopení významu Sudánu se stačí podívat, kudy teče řeka Nil a jak moc je na ní Egypt závislý. Zahraniční podporu mají také Hemetyho jednotky rychlé reakce. Vraťme se znovu k mapě obsazených zón. Všimněme si, že Hemetyho síly kontrolují část území na severozápadě státu. Odtud je k Hemetyho jednotkám údajně pašována vojenská pomoc přes generála Haftara, jednu z hlavních postav libyjské občanské války. Hemety mu údajně v roce 2020 poslal své jednotky na obranu města Tripoli. Haftar město ztratil, ale vztahy s Hemetym údajně zůstaly velice dobré. Přes Libii je do Sudánu pašováno zlato a nerostné suroviny. Podle některých pozorovatelů by válku šlo ukončit tím, že by byla Hemetymu ucpána tato logistická tepna. Hemety má údajnou finanční a technickou podporu ze Spojených arabských emirátů. Tyto ale samozřejmě odmítají. Spojené arabské emiráty mají v posledních letech stále větší mocenské ambice a již nechtějí být pod neustálým vlivem Saudské Arábie. A tak se snaží získat větší kontrolu nad tím, co se v regionu děje. Saudská Arábie moc neví, na které straně stát. Někteří Hemetyho vojáci v minulosti bojovali po boku Saudů v Jemenu. Je ale potřeba dodat, že v Jemenu bojoval za Saudy generál Burhan se svými vojáky. Saudové se tak postavili do role jakéhosi mediátora konfliktu. V saudském přímořském městě Jeddah se také konalo jedno kolo vyjednávání mezi oběma stranami. To ale moc velké výsledky nepřineslo. Příměří, které se vyjednalo, bylo porušeno tak rychle, že možná nikdo ani nepostřehl, že nějaké bylo. Jak jsme si ji říkali, tak o Sudán se zajímají tři světové mocnosti. Spojené státy, Rusko a Čína. Spojené státy se dlouhodobě snaží s podporou Saudů mediovat příměří. Poslední jednání, které Američané dohodli, se bude konat v Ženevě. Jestli ale nějaké výsledky přinese, není vůbec jasné. Jinak ale Američané nemají moc kapacit do konfliktu zasáhnout. Už tak jsou přítomní na moc místech planety a Sudán by byl jen další komplikací. Reálně se tak Američané budou bavit s kýmkoliv, kdo nakonec v Sudánu bude vládnout. To se dá říci i o Číně, které reálně jde jen o její investice. To Rusko je v tomhle mnohem zajímavější. Již jsme zmínili, že Rusko má zájem o teplomorský přístav u Rudého moře. Tudíž musí komunikovat s Burhanem. Na druhou stranu je ale známo, že ruská žoldnéřská skupina, která byla vždy napojená na Kreml, byla velice blízká Hemetyho silám. Konec konců jsme dělali narážky o tom, že síly rychlé reakce mají v podstatě podobný způsob výdělku jako Wagnerovci. Ti údajně v minulosti dodávali Hemetymu výzbroj. Téměř před půl rokem vyšlo najevo, že proti zbytkům jednotek Wagnera v Sudánu zasáhly ukrajinské speciální jednotky. Ty se mají z Ukrajiny přicestovali a po boku Burhanových sil dosáhli proti Wagnerovcům vítězství. Ale jak již víme, po smrti Prigožina je osud Wagnerovců nejasný a jejich současný vliv v Sudánu je již malý. Ve výsledku můžeme říct, že Rusko bude stejně jako Spojené státy a Čína komunikovat s kýmkoliv, kdo bude v Sudánu vládnout. Zajímavá je dále aktivita Jižního Sudánu, dříve krvavě odděleného od muslimského severu. V Jižním Sudánu se nachází ložiska ropy, které pomáhají chudému státu přežít. Jen je tu jeden problém. Jižní Sudán nemá přístup k moři a tak musí ropu posílat přes odvěkého nepřítele na severu.
Současná občanská válka přerušuje přesun ropy z Jižního Sudánu kvůli přítomnosti hemetiomilicím. V případě, že bude válka dále eskalovat, tak zde existuje možnost, že by Jižní Sudán mohl v zemi intervenovat. To by mohlo vyvolat špatné vzpomínky a mohl by opět vypuknout krvavý konflikt, který by byl na jednu stranu občanskou válkou a na té druhé mezinárodním konfliktem. Prostě normální občanská válka našeho století. Tomu se chtějí všichni vyvarovat a tak se i sousední africké státy v čele s Etiopií snaží dotlačit obě strany k příměří. A upřímně válku bude těžké ukončit jiným způsobem, než nějakým větším kompromisem. Hemeti sice dokázal od začátku konfliktu výrazně postoupit na východ země, ale zde naráží na tvrdý odpor místní populace. Ti se bojí, že vojáci z okraju Sudánu se budou mstít na části národa, která je tak dlouho přehlížela. Je vysoce nepravděpodobné, že by Hemeti získal podporu i na východě země. A tak bude velice těžké jednoznačně vyhrát tuhle válku. Navíc je známo, že noví rekruti v jeho armádě jsou často chudí kluci, kteří do milicí vstoupili spíše ze zoufalosti nebo s vidinou pouhého rabování. To také nepřidává na důvěryhodnosti východu země v jednotky rychlé reakce. Různé vesnice a města tak formují milice, které se přidávají k armádním silám, aby případný postup Hemetiho zastavili. Samotná Burhanova armáda ale také není v nejlepší kondici. To, že po většinu času s Hemetim prohrával, není náhoda. Vojáci v armádě ztrácí morálku a jsou špatně organizovaní. V poslední době jsou úspěchy armády větší než kdy dříve, ale zase se nejedná o masivní ofenzívu. Válka se brzy může dostat do patové situace. Na to nedoplatí nikdo jiný než civilisté. Během konfliktu až 8 milionů lidí bylo nuceno opustit své domovy. O život přišlo minimálně 15 000 lidí. Je ale jasné, že se jedná o velice podhodnocené číslo. Určité regiony v Sudánu jsou na pokraji hladomoru. Školy prakticky nefungují a v řadách ozbrojenců bojují mladí kluci. Vše nasvědčuje tomu, že budoucí generace Sudánců bude ztracená a nevzdělaná. Ze Sudánu se tak může stát regionální problém na dekády dopředu. A samozřejmě také potenciální rozpuškou další migrační krize do Evropy. Z tohoto důvodu soudíme, že je potřeba konflikt monitorovat a doufat v příměří. Generálové Burhany a Hemeti si musí uvědomit, že absolutní vítězství je nereálné. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám líbilo, tak nám zde zanechte like, odběr či komentář. Vše nám to moc pomůže. Pokud byste nás chtěli podpořit finančně, tak je zde možnost superdíku zde na YouTube. Nebo nás můžete podpořit pomocí pravidelné menší částky skrze HeroHero. Odkaz v popisku videa. Ještě jednou děkujeme za vaši pozornost a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím.